Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Zbyšný vlak číslo 1910. Dopravce České dráhy do stanice Havlíčkův Brod s odjezdem ve 13 hodin 31 minut bude opožděn. Předpokládaná doba zpoždění je 10 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Zbyšný vlak číslo 1910. Dopravce České dráhy do stanice Havlíčkův Brod s odjezdem ve 13 hodin 31 minut přijede na druhou kolej. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Vlak je o 10 minut opožděn. Osobní vlak číslo 8359. Dopravce České dráhy. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 48 minut. Přijede na první koleji vpravo od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Rychlík číslo 664. Dopravce České dráhy do stanice Horní Cereket, Jindřichův Hradec, Veselí nad Lužnicí, České Budějovice a Plzeň hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 44 minut. Bude opožděn. Předpokládaná doba zpoždění je 5 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Dopravce České dráhy do stanice Havlíčkův Brod s odjezdem ve 13 hodin. Osobní vlak číslo 8359. Dopravce České dráhy. Pravidelný příjezd ve 13 hodin. Přijel na první kolej vpravo stanici. Vážení cestující, prosím, vystupte. Vlak se jistě končí. Rychlík číslo 664. Dopravce České dráhy do stanice Horní Cereket, Jindřichův Hradec, Veselí nad Lužnicí, České Budějovice a Plzeň hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 44 minut. Přijede na druhou kolej. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Vlak je o 5 minut opožděn. Dopravce České dráhy do stanice Horní Cereket, Jindřichův Hradec, Veselí nad Lužnicí, České Budějovice a Plzeň hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 44 minut. Přijel na svou kolej. Končete nás, vlak je připraven k odjezdu.